Dlouho jsem přemýšlel nad tím, jaký titul bych vybral, kdybych měl někomu doporučit jen jednu knížku týkající se všímavosti. A dlouho jsem se nemohl rozhodnout. Až do loňského podzimu, kdy Joseph Goldstein vydal svoji novinku Všímavost, praktický průvodce k probuzení. A bylo jasno. Tahle knížka je zvláštní tím, že má takového svého staršího sourozence a tím je dizertační práce buddhistického učence a mnicha německého původu, ctihodného Analayo Satipatána, Přímá cesta k realizaci. Joseph se netají tím, že Analayovu práci používal jako jakousi předlohu pro svou knížku, ale zatímco Analayova dizertace je psána akademicky a spočívá vlastně na komparaci původních textů a jejich interpretaci, tak Josephova knížka je psaná s důrazem na praxi a je srozumitelná jakémukoliv čtenáři. Je třeba říci, že Joseph patří k vůbec prvním západním učitelům meditace. Spolu s Jackem Kornfieldem Joseph vyučuje ve Spojených státech meditaci už od roku 74, to znamená 40 let, a na té knížce je to v tom nejlepším slova smyslu znát. Pokud jde o obsah knihy, tak Joseph se klasicky věnuje 4 polím fenoménů, které všímavost zaznamenává, to znamená tělesným fenoménům, cítění, stavům mysli a obecným kategoriím fenoménů a mentálním faktorům, které všímavost zaznamenává v rámci 4. satipatány. V této kategorii, té 4. satipatáně, mimochodem věnuje Joseph největší část knihy, asi 2/3. Ve své rozpravě o podkladech všímavosti nabídl Buddha meditujícím klíče, takzvané matice, které umožňují velmi trefně klasifikovat všímavostí zaznamenávané fenomény. Matice 5 překážek, 5 skupin lpění, 6 vnějších a 6 vnitřních smyslových základen, 7 faktorů probuzení, 4 ušlechtilých pravd a matice ušlechtilé 8členné stezky, nejenom, že shrnují vlastně veškeré Buddhovo učení, ale především umožňují meditujícímu zaznamenat tyto skutečně existující fenomény ve svém vlastním prožívání a tím si ověřit jejich pravdivost, také pochopit jejich podmíněnost a skutečnou povahu. To je mi na Buddhově učení velmi sympatické. Knížka má jednu malou mušku, kterou si dovolím Josephovi vytknout. V rozpravě o podkladech všímavosti Buddha opakovaně nabádá meditující, aby fenomény sledovali zevnitř i zvenčí. A tahle formulace bývá různými meditačními učiteli vykládána různě. Joseph tuto instrukci vykládá tak, že máme sledovat to, co prožívají druzí lidé, a to je interpretace, se kterou osobně nesouhlasím. Joseph v této souvislosti mluví o rozvíjení empatie a soucitu, což samozřejmě jsou věci, které do Buddhova učení patří a jsou jaksi potřebné. Spojovat je ale takto s všímavostí je zavádějící. Všímavost je vždy zaměřená dovnitř, zaznamenává to, co se děje v těle a mysli meditujícího. Závěrem bych chtěl zdůraznit, že všímavost není možné pochopit na základě četby knížek. Je potřeba ji rozvíjet prakticky a poznávat ji na základě vlastní zkušenosti. Nicméně pokud se věnujete meditační praxi v každodenním životě anebo jednou za čas intenzivně někde v ústraní, tak si myslím, že knížka Josepha Goldsteina pro vás bude opravdovým potěšením. Tolik tedy o knížce. Já jsem Honza Benda, zdravím vás tentokrát z Kandu Body ze Srí Lanky a přeju vám inspirující čtení.